Žádat o evropské dotace nebylo nikdy tak snadné jako v letech 2014 až 2020. Nevěříte? V evropských investičních a strukturálních fondech je pro Českou republiku pro toto období vyčleněno 23,83 miliard eur. To už přece stojí za trochu snahy. Jste starosta a trápí vás náklady na provoz vaší základní školy? Zaměřte se na evropské dotace. Pořiďte novou izolaci střechy, aby vám už neutíkaly peníze. Můžete celou budovu zateplit a vyměnit okna. A navíc je možné pro děti zařídit novou moderní počítačovou učebnu. Jste podnikatel. Vaše firma prosperuje a dává lidem práci. Jenže teď jste se ocitli na hraně svých kapacit a biznis nepočká. S finančními prostředky z Evropské unie může vaše podnikání dál růst. Možná máte nápad, jak váš výrobek inovovat, ale potřebujete k tomu zautomatizovat výrobu, pořídit moderní výrobní linku nebo proškolit zaměstnance. Možná nutně potřebujete zrekonstruovat starou halu a umístit tam svoji novou výrobnu. Požádejte o evropské peníze a investujte do svojí firmy. Dotací z Evropské unie je samozřejmě mnohem víc. Jak na to? Napřed si svůj projekt rozmyslete, jaký je váš cíl a jak ho chcete dosáhnout. Kolik to bude stát? Dokážete zajistit, aby váš projekt běžel 3 až 5 let a stále generoval výsledky? Na adrese www.dotace.eu.cz najdete informace o tom, co k úspěšnému podání žádosti budete potřebovat. Tady se dozvíte vše potřebné, koho a kdy můžete o peníze požádat, co budete muset splnit a doložit, jaké termíny si pohlídat. Není vám něco jasné? Zavolejte na linku Eurofon. Operátoři s vámi proberou vaši situaci a se vším vám poradí. Navíc jsou k dispozici i přes online chat přímo na webu www.dotace.eu.cz. V každém krajském městě na vás také čeká Eurocentrum, kontaktní místo. Důležité je, abyste si také pohlídali správné načasování podání žádosti o poskytnutí dotace. V kalendáři výzev přímo na webu Dotace.eu naleznete nejen aktuální vyhlášené výzvy pro podání žádosti, ale i harmonogram výzev všech poskytovatelů dotace. Žádná příležitost už by vám odteď neměla uniknout. Co uděláte, až vyhlásí výzvu, která se bude týkat přímo vás a vašeho projektu? Zapomeňte na přenášení stohu papíru z kanceláře na úřad. Tušku a papír již potřebovat také nebudete, a to ani pro podání žádosti, ani pro další zprávy o realizaci projektu. Kompletní žádost o dotaci nyní nově vyplníte přímo na internetu a kliknutím myši odešlete rovnou z vašeho domova či kanceláře. Elektronická žádost, známá také pod názvem ISKP, neboli Informační systém koncového příjemce, je součástí nového, jednotného a jednoduššího monitorovacího systému. Nově již nemusíte vkládat některé údaje opakovaně. Vše je propojeno a vaše údaje stačí zaznamenat pouze jednou. ISKP má řadu inovovaných funkcí, jednou z nich je i možnost sledovat změny a upozornění ve svém e-mailu či mobilním telefonu. Když je žádost podaná, proces tím nekončí. Oproti dřívějšku se snadno dozvíte, jak si váš projekt vede. Posudky hodnotitelů, bodové skóre, to všechno se dozvíte bez prodlení přímo ve speciální záložce v elektronické žádosti. Jakmile je podepsána smlouva o přidělení dotace, pusťte se do práce. Nebojte se žádat o evropské dotace. Za tu snahu to rozhodně stojí. Zjednodušujeme.